Já jsem hrál totiž na piano, teda na elektrický piano. Nebavilo mě to, nechtěl jsem hrát. A na zušce v takovém přístavku se furt ozývaly nějaký hlasitý zvuky, a mě se to strašně líbilo. Tak jsem tam furt chodil jako šmírovat. A pak jsem zjistil, že tam jsou bubny a začal jsem hrát. A začal jsem hrát, no. Jelikož můj táta byl muzikant, tak jsem asi chtěl vědět, že bych tu muziku chtěl dělat, ale takový ty myšlenky o konzervatoři a tak, to přišlo asi až později, no. Ale tak nějak, možná to tam skrytě bylo, protože jsem to věděl, že táta tam dokonce i učil, tak jsem říkal, že bych asi taky chtěl. Mhm. Ale dlouho jsem na to neměl asi, si myslím, morálku, takže jsem musel trošičku povyrůst, abych mohl. Mojí hlavní štací jsou Abraxas, s tím vlastně hraju pravidelně. Teď momentálně vznikl nový projekt, nebo kapela, která se jmenuje Černá. Teďka vyrážíme na tour v březnu. A zároveň ještě dělám na kapele Nightilus, která pořád tak nějak nemůže sehnat členy, ale muziku máme, no tak s tím nějak kolaborujeme. A ještě hraju občas s Noidem. Já spolupracuju s Činilem a Sabian. A tím fakt myslím jako spolupracuju, že nejsem firmní hráč, ale prostě je tam blízká spolupráce s člověkem, který ty Sabiany dělá. A hrozně si toho vážím, protože prostě Sabiany jsou pro mě top. A vždycky jsem na ně hrál teda. Když jsem nějak dostal svoje první peníze, nějaké spoření od mámy, tak jsem si šel prostě hned koupit velkou sadu Činelů Sabiany. A pak se to nějak skrz komunikaci vykomunikovalo a dneska je z toho spolupráce. Potom máme Paličky Balbex, což opět bylo vykomunikováno a jsem za to strašně rád, protože prostě si nedovedu představit teď momentálně lepší podmínky a všechno kolem toho. Lepší paličky vlastně ani. Prostě je to úplně přesně tak, jak bych si přál. A pak Blány Evans, což je dost podobný jako s těma Sabianama. Prostě hodně přátelský vztah. A opět, vážím si toho, protože to pomáhá. Je to velká zakázková souprava od českého výrobce, který sídlí za Prahou. No a speciální na ní je asi to, že to není úplně standardní překlišková souprava, ale že je dělaná z masivu. Byly z masivních dřívek nebo bločků, které jsou lepený vertikálně vedle sebe. Že? Takže to je vlastně jakoby jiná technologie. Já jsem totiž hrozně dlouho neměl jako profi bubny, nebo jako nikdy jsem neměl jako top profi bubny, takový ty úplně, že bych si řekl, jo, tohle je třeba na celý život. A říkal jsem si, že když bych si koupil jako svoji první profesionální soupravu, tak to musí být něco extra, to musí být prostě mě na míru, chtěl jsem, aby to mělo duši a já nevím co všechno, a tím, že to vlastně vyrábí můj kamarád a tím, že to je všechno ručně dělaný a že to bylo přesně podle mých parametrů, včetně barvy a včetně úplně všeho, tak je to taková úplně jako vysněná souprava v podstatě. Cílem určitě je být svobodný. To je taková moje jako klišovitá odpověď. A tím právě myslím to, že třeba hrát a živit se tím a když by to šlo, tak hrát to, co mě baví. Protože zatím se mi to daří, zatím fakt hraju v kapelách, který mě jako baví a je to super, není to nic, co bych jako se musel k tomu přemlouvat, že se musím něco učit a tak. Je to prostě moje krevní skupina. A mě baví i učit, takže bych chtěl do budoucna i učit. Teďka jsem na dvou školách, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, ale učení mě taky baví. No, doporučil bych jim, aby si našli někoho, kdo jim ukáže nějakou cestu, aby se tomu hodně věnovali, aby se tomu chtěli věnovat, no to je takový, ale fakt, aby zatím šli, aby je to bavilo, přesně tak, aby v tom nehledali furt jako nějaký jako oprus, ale aby si v tom našli prostě zálibu a koníček aspoň a šli zatím. A s tím samozřejmě souvisí třeba, aby chodili na workshopy, jako je tady dneska tenhle ten v Music City. Protože se tam můžou inspirovat, namotivovat, můžou vidět, jak to chodí v praxi. Dozvědí se spoustu zajímavých věcí.